Dům kultury města Orlové patří tradičnímu velikonočnímu jarmarku. Návštěvníci tak mají možnost nakoupit si nejrůznější velikonoční ozdoby a dekorace. A to od pondělí 25. března do středy 27. března v čase od 9 do 17 hodin. Letos se nám sešlo 33 stánků na velikonoční výstavu a můžeme tady nalézt tradiční velikonoční věci, jako jsou kraslice, pomlásky, různé hračky pro děti. Letos tady máme i domácí koláče a různé sladkosti. Máme tady také svíčky, jsou tady různé šperky, prodávají se tady i ubrusy velikonoční a obrazy. Vše, co zde je na prodej, vlastnoručně vyrobili lidé, kteří mají vztah k řemeslu. Lidé si tak mohou vybrat z široké škály exponátů i velikonočních dobrot a rozhodování s výběrem neměli vůbec lehké. Prozradím vám to. Nakoupil jsem si jablka sušené, potom ještě květinko pro maminku, ještě andílka pro štěstí pro sestřičku. Takže pendrek pak. Zajíčka, kuřátko a překvapení. Já jsem si pořídila koláčky, vajíčka malovaná, kamínek, co si ještě štěstíčka dva jsme měli. Ještě něco, pendreky pro dědečka. A já pocházím z Orlové, teď bydlím v Albrechticích, takže jsme s dcerkou přijeli. Dcerka nakoupila, kdysi jsem tady i měla stánek já a sama jsem prodávala svoje výrobky. Já jsem z toho velice nadšená, jaké krásné věci tady jsou. Jsem pravidelným účastníkem této velikonoční akce, i vánoční. No já si myslím, že to je i perfektní a ty Vánoce letos byly úplně super tím, že byly na 800 let té Orlové, takže to bylo baječné. A tady se podívám teprve, teď jsem přišla. Všechny výrobky hrají pestrými barvami. Z velikonoční výstavy tak mají radost nejen návštěvníci, ale i prodávající. Dorazte do Domu kultury a nalaďte se společně s námi na tu pravou velikonoční atmosféru. Redakce a Monika Ocipková, internetová televize Orlová.